Děkuji za slovo, vážený pane předsedo. Vážený pane premiére, já budu mluvit o Národním investičním plánu České republiky, což je věc, o které už jsme tady diskutovali několikrát. Teď už ho konečně máme, ten investiční plán, který byl původně tajný. Já bych předně chtěl říct, že my podporujeme aktivitu, aby stát měl investiční plán, abychom měli sepsány investice, a v tomto jsme konstruktivní. A oceňujeme taky to, že jste slíbil, že ten plán dáte veřejnosti k připomínkám. Ale tenhle plán má jeden drobný problém. On to totiž žádný plán není. Má sice krásný obal, ale uvnitř je zatím velký špatný. Tady máte obal. Tak. Takže, tak. Co je tam za problém? Vy vlastně nevíte, co, dokdy, kdo za to zodpovídá a kde na to vezmete. Já budu velmi rád, pokud zde představíte, a dokonce to budu říkat na konci té interpelace, tam jsou slova jako klíčovou otázkou, zda projekty budou realizovány, zatím nelze odpovědět, na straně 30. Nevím teda, proč tomu říkáte plán, sami tam píšete, že to je jenom koncept metodických pravidel. Takže vy teda nevíte, z čeho se to bude platit, to tam píšete, 6 let pracujete na Ministerstvu pro místní rozvoj, máte finance, 6 let máte dopravu, 6 let vládnete, ale nevíte, co budete realizovat. Píšete tam, že další 2 roky se bude dělat evaluace projektu a rozpracování konkrétních postupů, takže na konci po 8 letech vašeho vládnutí budeme mít zase jenom papír a to je málo. Já se vás ptám, kdy nám představíte skutečný plán, kdo, kdy, za co, abychom věděli, co se v této zemi bude stavět. Děkuji a slovo má pan předseda vlády. Pane předsedo, mohl byste ukázat studentům ten plán, jaký máte obal? No, tak zkuste. Podívejte se. Vidíte, to je váš obal a tohle je můj. Máte blbej plán. To deník ukrad. Máte blbej plán. Ztráta času, pane kolego. Jo? Tak si ho vemte. Jo? Takže ten plán se stále mění, víte? Já stále přepisuju tu úvodní část. Ano. Takže jako, já nevím, vy jste to vzdal z toho deníku N, to je ten čistý antibabiš, to jsou tam ty oligarchové, který fandí Drahošovi nebo komu, takže máte blbý plán. A vy byste měl ocenit, že Babiš je poprvé v historii této země vlastně vymyslel a vy se přece připravujete na funkci ministra spravedlnosti a Bartoš bude premiér a Ferenčík DPH z příjmu říkal, bude ministr financí. Neže my to děláme pro vás, pane poslanče. My odejdeme, já už jdu do důchodu, pomalinky. A když budete ministr spravedlnosti, tak si to otevřte a tam budete, no tak tady chybí nám věznice, nemáme justiční palác, Ústí nad Labem budeme stavět. Takže prosím vás, tohle jsem já vymyslel, ano, je to tak, protože jsem přišel z biznisu a tam někdo musí být, mít nějaké vize a něco plánovat. Takže to je jenom potenciální zásobník investic, ano. A dokonce jsem ho teďka změnil, původně to bylo 2.19, 2.30, to tam taky máte blbě, tak jsem to udělal na 2.20, na 2.50, aby jsme 30 let máme za sebou, 30 let máme před sebou, tak aby jsme to potom za 30 let, já už tu samozřejmě nebudu, tak někdo to bude porovnávat. A to je potenciál naší země. Dneska náš růst je spotřebou a exportem. A máme investovat. A nejsme na tom tak blbě. Já jsem se minule díval na jednoho ekonoma, který říká procentuálně naše investice vůči HDP, jsme na tom celkem dobře. No a problém je, že takovýhle plán a takovou vizi udělal Jan Antonín Baťa. 1937. Jo? A bohužel ten Klaus to nečet v lednu 90. Já jsem napsal to, o čem s ním tam. To je taky nějaká představa. A to ten národní, který je pro vás. Já nevím, proč to už dopředu vaše anarchistické hnutí všechno destruujete. Všechno kritizujete. Proč ten váš Hřib neudělá investiční plán pro Prahu? Já ho mám. Kdo tady investoval do ČVUT, bude vidět 900 milionů?
Národní muzeum za 3,5 miliardy. 5. ledna otvíráme Státní operu. Děláme ten vnější okruh. Budeme stavět halu Věry Čáslavské. Chci invalidovnu, máme na stole, Národní galerii, ano, takže máme tady, budeme investovat, Bulovka, Tomajerka, Karlák, Vinohrady, všude budeme investovat. Váš kolega Hřib má na účtě v Praze 65 miliard a nemá žádné plány. A ještě když přijdeme s nějakou jasnou čtvrtí v Letňané, která má jasnou návratnost a dělá to všude v Evropě, no tak to nechce. Takže já nechápu, já chápu, všichni čekají na to a teďka všichni novináři to budou číst a tohle. A kde vezmete peníze? No to není o penězích, to není o penězích. To je o tom potenciálu, to je o tom potenciálu, protože kdybyste si vzal usnesení vlády z minulosti, které rozhodly například o opravě zámku Little Michel v roku 2002, no a co? A nic se nestalo, nic se nestalo. Nebo 1998, strategie dálnic, jak nám říkali naši předci, no nic se nestalo. Ano, takže vy už dopředu, vy nás žalujete dokonce, aby tady je Městský soud v Praze, tak abyste věděli, kolegové, pan Michálek žaluje vládu České republiky, že jsme mu neposlali ten plán. No teďka ho má, stáhnete tu žalobu, sice máte blbej plán, ale už ho máte, ne? Takže mohl byste tu žalobu stáhnout, co říkáte, nebo ne. No. Takže prosím vás, do Vánoc ho zveřejníme a já chápu, že vy za každou cenu chcete kritizovat, ale my v tom, ještě já si tady mám poznámky, jo, tady říkám, je, že na závěr, asi máte jiný ten, tu preambulu, na závěr bych rád vyzval všechny občany naší země, abyste mě informovali o tom, jaké projekty podle vás Národní investiční plánu chybí nebo jsou zbytečné. A rád bych slyšel váš názor všech. Tady mladí sedí, možná mají nějaké nápady. Národní konzultace. To není, že někdo má patent na rozum. My jsme sepsali potenciál. A to, když přijde nová vláda, tak ten ministr si to může otevřít, například minister zdravotnictví. Má tam 74 miliard investičních projektů. Podívá se, jak je na tom a vybere si. Takže my děláme pro váš vás, čas. Pane Děkuji. Poslanče, pro vaši příští vládu. Chceme vám ulehčit Děkuji. Práci a vy nás akurat Dáme kritizujete. Prostor panu poslanci na doplňující otázku. Děkuji za slovo, a já nemám důvod klást doplňující otázku, protože položím tu samou otázku, protože pan premiér si asi seděl na uších. Já jsem se ptal, kdy to teda představíte, ale skutečný plán, to znamená, co se bude dělat, kdy se s tím začne a tak dále. To je obsah plánu, to není jenom, že se píšete potenciál. Soupis potenciálu není žádný plán. To, že jste změnil preambuli na začátku, to je nějaká omáčka, která samozřejmě není nějak zvlášť závazná. Je super, že jste tam dal novej obal, ale chceme vidět ten konkrétní plán. Taky jste neposlouchal, když jsem říkal, že oceňuji tu existenci a to, že to budete konzultovat. Zatím si teda myslím, že blbej plán máte spíš vy než já.